Oggi ne můžeme jít dát ne, ne, teď budou vystupovat menší děti. Sponzorního souboru, který má překrásný název a ten soubor se jmenuje Jaro. Tak je přivítáme, přivítáme pod leskem, tak to přivítáme. Terko, Terko, pojď sem, ať vidí. Tak se stoupí zámhle. No, bez by. Kdo si sedí, Terezo? Terezko. Tak si jí tam zámhle. Radek čeká, že ji už nevidí. Terezo. Son hoy cuyo son trovich tu moya lucha moyo no son hoy cuyo son trovich tu lucha moya lucha po tri dni travu kosil, ešte som si češmi nezarosil.
teda jo. Čau. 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 Tohle prohání zabije, pardon. Dobrý. Happy.